Takže by se tam dalo, že by se tam dalo přepnout na klasický kouřový granáty? Tak to počkej, tak to si musím... No já jsem to nečet, ten článek. Já jsem to nečet, protože... už se mě to nechce překládat. Takže já o tom tanku v podstatě vůbec nic nevím, jo. Jenom vím akorát, jak vypadá. Voltixi, zdravím tě. Vypadá zajímavě, to jo, otázka, jak se s ním bude hrát. Hele, tak kolik jich tu je? Dva na našem týmu. A dva proti nám. Takže ještě moc lidí ho nemá, si teda. Tak jako vizuálně nevypadá špatně, sice si myslím, že takovýhle tank asi by nebyl asi moc funkční, no, těžko říct. Nevím, jestli něco takového existovalo, nebo jestli to je jenom nějaký projekt. Vypadá zajímavě, trošku mě to připomíná, říkám, ten, co střílí ty rakety, taková ta T-62, bez děla. To má taky takovou placatou věž. Že tadyhle s tím jet někde nahoru, tyjo, to bude asi špatný. No, to má klasickou kouřovou clonu z výfukových plynů, no. To není dobrý, no. Vidíme, jestli se tam teda nedají přenastavit kouřový granáty ještě. Motor zní, jak kdyby to mělo turbínu, ale tyjo, nejsem si úplně jistý, jestli tenhle ten tank by měl mít turbínu. Nevypadá to podle toho prostoru pro motor, že by to mělo mít turbínový pohon. Ale v ruské technice se úplně nevyznám, takže nevím. Nic. Ale je dobrý, že je člověk docela placatý. Si tady takhle najedu pod ně. Bohužel nemám jak sklopit, no. Mě neříkejte, že na mě sklopí. S něčím dělo jemu kamarádo, no. Aha. Co jako... Aha, dvě rány jsem neprobil, až třetí. Je dobře, že najeli. Už máme dva zářezy. Byl asi kámoš, co mě trefil, že? Aha, oni jsou... Ty vole, docela to odráží. Překvapivě. A to dělo jako za 600 dávat. To je jaký dobrý. Každým výstřelem dát za 600, za víc jak 600. To se mně líbí. Dívej, se tady dějou nějaký divné věci. Neprobil, je to dobrý. Tak, tři zářezy a ještě čtvrtý, pojď. Jsme to tady docela pořešili, ne? Tyjo. Pak je tady furt svítí.
ale zase mě nějak moc často to neprochází na zelenou teda. Kamaráde, ale tohle nedělej. No dobrý, on se s ním poradil. No je to docela takový svižný, pohyblivý. Jen teď doplatím na tu svoji neznalost map. Moskomore, jo, čau, zdravím tě, pozdravuj Slavokillera. Chvilku jsem dneska byl dokonce na jeho streamu. Taky docela to streamuje Vodko a AVčko. No, ho zabil dřív. Zachránili jsme naše KPZ-70. A potřeboval bych rychlejší nabíjení. Tak už máme 6. kill, hele, máme válečníka. Tyvo, no, tak teď mě zklamalo dělo teda. Jsem mít 7. No, kdybych si nabil heaty, teďka jsem vůbec... Ale vůbec nemám potřebu ty heaty používat, ono to tím APčkem ta těch 650 dává. Ne. 700 APčkem, pěkně no. To byl asi největší damage, jaký jsem dal APčkem. 10 000. Máme 10 000 nastříleno. 6 kilů, 10 000, když neumřem, tak to dáme na YouTube. Budeme mít hnedka první hru s tímhle tankem a hnedka taková pěkná hra. Hezký, ne? Na úvod. Myslím si, že ten tank by nemusel být špatný, ale měl jsem asi trošku víc štěstí než rozumu, protože si myslím, že jsem tam měl umřít nahoře. Ale tam jsme to taky pořešili docela pěkně. A byl taky tým dobrý. Tak ono, když máte dobrý tým, tak se to potom líp hraje, než když to taháte sami. Počkej, teď jsem se chtěl toto dobrý. Tak počkej, výsledky, podíváme se na výsledky. Jestli tam nebyla nějaká rána naslepo, nebyla. Máme medaily, Iron Dragon. Výborně. Tak 10179 nastříleno, 6 zničených tanků. No. Nebudu se chválit, že jsem to tahal já, ale teda myslím si, že celý v této bitvě jsem to výjimečně potahal dokonce i já, člověče. Protože tady druhý tyjo má 4400, tyjo, to mám jednou tolik. No. Asi dobrý stroj, no. Tak první hra mě docela zaujala tady u tohoto tanku. Co na to říct? Výdělek by byl 921 tisíc kreditů, no já jsem si blbec nezapnul prémiový účet, že jo. 447 tisíc bez prémiového účtu, ale i tak je to slušný výdělek na šestkový prémiák.